Takže čau, mé jméno je Petr, já vás jsem dnešního videa. V dnešním videu odreprezentujeme moje fotky v galerii. Hned první fotku začneme propastí, která bude mít tady za mnou. A tam dole jsme ještě nebyli, nebo já jsem tam aspoň nebyl. A proto je to znepřístupněný, že jo? Tak a další fotka bude hned právě teď. Tahle fotka je teď s vrtulníkem, který